Zdravím, vítá vás Ruzify u druhého tutoriálu, a to u takového, nebo spíš ne u tutoriálu, ale takového shrnutí novinek, jaké jsou vlastně na tomhle novém YouTube. A jinak jsem vám chtěl teda říct, že to nemusí být ještě teda všechno jako shrnutí informace, že jsem na něco třeba ještě možná ani nepřišel. A až teda přijdu, tak bych na to natočil takový už jakože větší tutoriál nebo těch shrnutí těch informací, kde by toho možná bylo víc, ale fakt nezaručuju, že to bude takový ty všechny věci, ale budou to prostě základní věci, na které jsem jen tak přišel, když jsem si to prohlížel. Takže začneme jenom tak u vzhledu. Vidíte, že všechno je takový menší. Od základu je to skoro jiný, akorát už jsem říkal u mýho předchozího, myslím, že i u předchozího videa, že tady vpravo je úplně nevyužitý bílý místo nebo prostor, že vlastně všechno jak zmenšili, tak je tady fakt nevyužitý prostor, což mě teda moc nevyhovuje, nebo se mně to prostě moc nelíbí. Takže začneme tady tím panelem nebo tady tím seznamem na levé straně. Tady ta první kolonka, to je vlastně název vašeho účtu, nebo jakože název normálně uživatele. Na tady tu kolonku se koukneme až nakonec. Vrhneme se na další kolonku. Máte tady vlastně videa, nebo seznam videí, které jste zařadili do přehrát později. Takže normálně seznam těch videí, co jste si zařadili do seznamu přehrát později. Dále tady máte historii sledování, tady máte prostě všechny videa, na který jste si dívali, a i čas, nebo odhadovaný čas. Dále tady máte seznamy videí, to jsou normálně vaše seznamy videí, jak na účtu, tak i na kanále. Vidíte, že tady máte oblíbený videa, ale už tady máte normálně i ty seznamy videí, jak si vlastně vytváříte na tom kanálu, normálně recenze, tutoriály a tak dále. A když to rozkliknete, tak se vám vlastně spustí vlastně od prvního videa až dál, co to pokračuje. Takže takhle. Dále tady je nějaký průvodce, jo, takže to máte normálně tady rozkliknutou tu lištu a můžete si ji takhle schovat, aby vám to tam třeba nezavazilo. Když už jsme tady u toho videa, tak se můžeme kouknout, jak to tady vypadá. Vidíte, že tady ta celá dolní lišta u toho videa je jiná a to je taky jediný, co se mně fakt líbí. Je to v takové tmavé a světle šedé barvě. Normálně tady máte tlačítko play nebo stop, jakože normálně spustit video nebo zastavit video. Dále tady máte ovladatelnost hlasitosti, dále tady je normální čas, uplynulý z kolikati. Dále tady máte velikost nebo kvalitu videa, potom tady máte vlastně takový to tlačítko, když na to kliknete, tak se vám to video přidá do toho seznamu přehrát později. Fakt nevím, k čemu tady ten seznam slouží, asi, že se prostě na to potom kouknete, že se vám na to nechce dívat teď, tak si na to kliknete. No, potom tady máte vlastně zvětšení, zmenšení okna a potom tady máte tlačítko na full screen. Když najdete vlastně na nějaký ten seznam, tak tady máte další takový box, kde tady máte vlastně seznamy těch videí z toho seznamu určitýho a tady máte normálně další video, různý opakování a náhodné přehrávání a tak dále. Dále tady máte pod vlastně tím videem, tady máte takový modrý, nemusí to být teda modrý, i s jiným vlastně logem. Tady máte takový box a to vám znázorňuje, jestli je toto video veřejné, nebo je to vlastně jenom pro uživatele, kteří mají na to odkaz a tak dále. To si vlastně můžete nastavit, když to video nahráváte. Dále tady máte normálně název toho videa, který když na něj kliknete, můžete měnit.
potom kliknete na uložit, dále tady je vlastně logo toho uživatele nebo toho kanálu, název toho uživatele, počet videí, potom je tady takové zmenšené tlačítko toho odběru, že když na to kliknete, tak ty videa toho uživatele, toho kanálu budete odebírat. Tady tohodle si nevšímejte, to je takový, co jsem si stáhl do Google Chromu, abych si to mohl stahovat ty videa. Dále tady máte počet zhlédnutí, tady tohle je vlastně stejný. Máte tady vlastně počet zhlédnutí, tady máte ta zelená čára, vlastně to máte počet palců nahoru nebo počet dolů, vám to znázorňuje, tady máte přímo ten počet. Potom tady máte tlačítko, jestli se vám to video líbí nebo jestli se vám nelíbí. A potom tady máte další takový panel, máte tady informace o videu, tady máte ještě, když na to kliknete, tak tady máte vlastně datum toho zveřejnění toho videa nebo toho nahrání videa a máte tady nějaký ten popisek, pokud vám tam ten autor něco napíše, zase pokud na to kliknete, můžete upravovat, tady máte nějakou ochranu soukromí, zase si můžete vybrat, jestli je to veřejné, soukromé nebo neveřejné. Potom, když kliknete na sdílet, tak vlastně to video sdílíte, můžete na Facebooku, jo, takže můžete třeba na Facebooku, Twitteru, Google+. A ještě tady toho máte strašný mraky, plno toho ani neznám. Jinak tady máte další takový panel, máte tady sdílet toto video, vložit, e-mail nebo hangout. Tady máte odkaz na to video a vlastně můžete spustit v nějakým tom čase. Dále tady můžete dát přidat do, takže to znamená, že to video si můžete přidat do nějakého vlastního seznamu. Můžete si to dát buď do těch oblíbených videí, nebo do těch, co máte na tom kanálu, a nebo vytvořit nový seznam, když tady něco napíšete, zase vyberete veřejné nebo soukromé a dáte vytvořit a automaticky se vám to video tam přidá. Dále tady můžete mít seřazení podle datumu vytvoření, nastavení soukromí od A do Z nebo od Z do A. Dále tady máte statistiky, ale tady nejsou žádné k dispozici. Dále tady máte, tady na to ale nebudu klikat, takovou vlaječku, a to, že když na to kliknete, ještě jsem to neskoušel, radši to ani nebudu zkoušet. Vlastně když na to kliknete, tak potvrzujete to, že vlastně chcete toto video nahlásit, že to je nějakým způsobem nevhodné. Takže celkem důležitý tlačítko, pokud je nějaké video nevhodné, tak opravdu zkuste tomu YouTube pomoct a odstranit tady ty nevhodná videa. Dál teda, když sjedeme ještě tady do toho popisku videa nebo informací o videu, tak tady máte ještě kategorii a licenci, normálně standardní licence YouTube. Tady si to můžete vlastně zmenšit, zvětšit, ty informace. A když najedete ještě úplně dolů, tak tady máte kolonku pro přidání komentáře nebo video odpovědi a můžete, já tady teda žádný komentáře zatím nemám, ale můžete tady normálně číst a myslím, že to vypadá stejně jako předtím. Takže se vrátíme zpět na tu úvodní obrazovku. Skončili jsme teda u těch seznamů videí. Dále hned, jak vlastně si spustíte nebo najedete na ten YouTube, tak vám to zaškrtne, nebo vlastně už jste na tady na tomto tlačítku, který se jmenuje co sledovat. To je vlastně, že vám YouTube doporučuje, co by se vám jako mohlo líbit, jaký videa byste měli zhlédnout. Takže to znamená, že třeba když se kouknete na nějaký video, já tady mám třeba, že jsem hledal Izera Zdeňka, nějaký vtipy, tak prostě to doporučený nebo nejbližší video k tomu mě to vlastně doporučí, takže doporučujeme vám video blablabla, protože se zhlédli video blablabla. Takže jinak tady máte ještě takový to, ty vaše odběry, koho odebíráte, tak tady máte různě, jako že se nějaký jim líbilo, nebo tady třeba, že se přihlásili k odběru a tak dále. Dále tady máte tlačítko moje odběry a tady máte další takový dvě tlačítka, veškerá aktivita, to znamená, že se vám tady budou zobrazovat různý videa nebo aktivity,
těch odběrů nebo těch uživatelů, který vy odebíráte. Takže třeba replay, že nahrálo video, tak to tady prostě máte, nebo že se to tady zase líbilo nějaký video, tak se vám to tady zobrazí. Jinak tady můžete spravovat ty odběry různě, jakože chcete informovat mailem nebo nechcete, tady můžete přihlásit nebo popřípadě odhlásit odběr. Dále najedeme na tlačítko sociální sítě, tady vlastně můžete svůj účet propojit s Google+, Twitterem nebo Facebookem, můžete všechno naraz a tady vlastně vidíte všechno, co se na těch sociálních sítích s YouTubem děje nebo s těma videama, takže vaše přátelé na těch sociálních sítích vlastně, že se vám nějaký video líbilo a tak dále. Dále tady máte takový box s těma vašema odběrama, který vy odebíráte, takže tady máte seznam, nevím teda, co znamenají tady ty čísilky, jo, to jsou nové aktivity, no, takže tady máte vlastně čísilka těch nových aktivit, které vy jste nezhlédli, takže to je taky pěkně vymyšlený, to se mi taky líbí. A dále tady předposlední kolonka je procházet kanály. Tady si můžete procházet kanály podle vlastně kategorií, jakože muzika, sporty, hraní, noviny a politika a prostě doporučený kanály, co se tady tak je takový nejznámější nebo nejvíc odebíraný a tak dále. Tady můžete vyhledávat kanály. Takže bylo to i předtím a jako je to celkem dobrý pro ty, co třeba začínají s YouTubem a nemají žádný odběr a chtěli by se prostě odebírat nějakým těm uživatelům ty videa a dívat se na ně. Takže tady můžete přidávat odběry a hledat kanály, jinak tady k tomu slouží samozřejmě tato lišta na vyhledávání videí, kanálu a tak dále. Dále tady máme poslední kolonku a to spravovat předplatné. To už, jak jsem říkal, to bylo, myslím, to je v podstatě ta kolonka moje odběry, že tady můžete spravovat různě to, odhlásit odběr, nebo jakože prostě odebíráte, zase seřazení, prostě přehled těch kanálů, co vy odebíráte. Tak, my teda najdeme zpátky úplně na úvodní stranu, tady napravo máte normálně doporučené kanály, křížkem je můžete odstranit a tady máte tlačítko odebírat a tady pod tím je číslo, myslím, že těch odběratelů. Takže to by takhle bylo z toho úvodního a ještě se koukneme tady na to, tady na ten box a to tlačítko nahrát. Tady normálně můžete přetáhnout ty soubory, nebo když kliknete, tak můžete normálně nahrávat různé soubory na ten YouTube, jako jsou videa nebo obrázky. Tady zase nastavíte ochrana osobních údajů, jestli veřejné, neveřejné, soukromé nebo naplánováno. Jinak tady nad tím je takový text, ale nesmíte porušovat autorský práva, jinak se vám to tam nezobrazí jako mě. A můžete si prodloužit limit videí. Dám do popisku videa můj tutoriál, jak si to prodloužit. Dále tady máte, že můžete nahrát záznam z webové kamery nebo zahájit Hangout Google, to je vlastně takový livestream přes Google+. Dále tady jsou nějaké nápovědy a sdílení aktivity, že tady můžete zase propojit ty účty. Když ještě kliknete tady na tu šipku, tak tady máte správce videí. Tady máte prostě všechny vaše nahraná videa od nejnovějšího po nejstarší. Máte tady počet nahraných videí, můžete tady prohledat nahraná videa a jinak prostě můžete tady s nima pracovat, upravovat je různě. Tady můžete prostě, když rozkliknete, tak různě vylepšení zvuk, poznámky, propakovat. Můžete tady i stáhnout normálně to video v MP4. Můžete tady spravovat informace a nastavení a když na to takhle označíte, tak to třeba můžete přidat do nějaké složky, nebo když kliknete na akci, tak smazat nebo zpeněžnit a různě, prostě je tady toho strašně moc, to bych tady ani všechno tak nevysvětlil, ale je to celkem až na takových 98% stejný jak u toho předchozího YouTube. Jinak tady máte různé ty statistiky a tak dále a zobrazení. Buď mřížka, anebo takový seznam.
Když kliknete tady na ten hlavní panel, tak máte vlastně, to je taková novinka, máte tady celkový počet zhlédnutí, odběratele, prostě ohledně vašich videí, statistik, novinek, komentářů a tak dále. Prostě takový timeline by se dalo říct. Akorát na YouTube s vašima videama a s vaším kanálem. Dále tady můžete normálně rozkliknout seznam videí, opět můžete upravovat název a obsah. Sdělení ve věci autorských práv, tady máte vlastně všechny videa, kde porušujete autorský práva. Tady máte historii, vyhledávání nebo vlastně sledování těch videí. Jo, to je jenom sledování videí a tady máte historii vyhledávání. Tady máte opět položku nebo ikonku přehrát později. Další je tady oblíbená videa, všechny vaše videa zařazená do seznamu oblíbených a všechny videa, které jste dali palec nahoru a líbí se vám. Ještě když kliknete tady vedle toho tlačítka nahrát na tu šipku, tak tady máte to Analytics, to je vlastně takový přehled, různě zhlédnutí, kolik vám přiskakuje peněz za to zpeněžení těch videí, různé zapojení, jako kolik se líbilo, kolik se nelíbilo, komentářů, sdílení, přidaný, oblíbený videa, celková změna počtu odběratelů, tady máte 10 nejlepších videí, podle zhlédnutí, odhad doby sledování v minutách a podle palců nahoru. A tady tohle se mi hodně líbí, jako celkově tady ta stránka, ale tady tohle je fakt super. A tady máte vlastně popularitu, kde se ty vaše videa, jakože kde se na to dívali, tak když tady třeba najedu na Rusko, tak jedno zhlédnutí, teď tady najedu, prostě mají to fakt pěkně udělaný. Norsko 4 zhlédnutí, Velká Británie 28 zhlédnutí, Francie 1 zhlédnutí, Kanada 1 zhlédnutí, Spojené státy americké 4 zhlédnutí. Jo, je to fakt pěkně udělaný a takový přehledný, opravdu se mi to líbí. A taková celkem užitečná věc bych řekl, že to je, tady máte Německo 2 zhlédnutí, Polsko 7, kolik na Slovensku 134 a na Česku 1614. Takže tady máte ještě prostě tabulku od nejlepšího po nejhorší, vidíte i v Turecku, v Bosně a Hercegovině, na Novém Zélandu, v Austrálii, v Itálii, v Norsku se na mě prostě dívali, což je úplně skvělý to takhle vědět nebo vidět. Dále tady máte podle pohlaví, jak vás sledují muži a ženy, mě teda převážně muži, 86,4% a zbylé procenta, což je 13,6%, tak ženy. Dále tady máte způsob nalezení, nejčastější místa přehrání, jestli je to normálně YouTube, nebo na mobilu, nebo nějakým tabletu, nebo prostě vložený přehrávač na jiných webových stránkách a tak dále. A nejdůležitější zdroje návštěvnosti zase YouTube, mobilní aplikace a přímá návštěvnost je zhlédnutí mimo YouTube. Dále tady máte prostě, je tady toho fakt hodně, ale tady máte těch přehledy příjmu, mě to tady teda nějak si nechce psat, protože ještě asi jsem nic nevydělal, tak proto tady nic není. Dále tady máte výkon reklam, normálně to zhlédnutí můžete si nastavit, jestli během nějakých 30 dnů nebo od začátku. Tady máte zase nějaký graf, zase ty videa, jak vlastně od nejlepšího po nejhorší, co se týče zhlédnutí. Dále tady máte ty demografické údaje, to jsou vlastně ty muži, ženy a tak dále. A ještě ty státy, dále místa přehrávání, to je vlastně zase ten YouTube, mobily a tak dále, zdroje návštěvnosti, míra udržení publika, jak si drží vlastně ten uživatel toho publika, jak vám ta návštěvnost nebo odběratele klesají a zase se zvyšují. Dále tady máte odběratele, líbí se, nelíbí se, oblíbená videa, komentáře, sdílení a nějaké poznámky, to jsem tady ještě ani neskoušel, přesně nevím, co to je. A jinak tady máte potom ještě, že můžete odeslat názor stejně jako tady. No, takže máte tady zase takovou lištu
normálně správce videí, tady už jsme byli, editor videa, kde můžete upravovat videa, vlastně takový editor videa YouTube. Dále tady máte odběry, tady máte normálně zase ty vaše uživatele, které odebíráte, a opět tady ty grafy. Jinak tady máte ještě schránku, kde máte různě soukromé zprávy, komentáře, video odpovědi a tak dále, a nastavení. Nastavení tady si můžete změnit vlastně ohledně jména a celkově toho účtu, heslo, tady máte stav účtu, ohledně reklam, ohledně sdílení, ohledně ochrany soukromí, ohledně vaší e-mailové adresy, ohledně přehrávání, ohledně jako kvality, že máte natolik rychlý počítač, aby se vám ty videa automaticky spouštěly v HD kvalitě. A potom tady máte nastavení kanálu, různé funkce a tak dále. Ještě jsem se ani tady na to pořádně nedíval, ale vypadá to fakt pěkně. To nastavení celkově toho YouTube se zvýšilo, že tady máte víc různých kolonek a já nevím čeho všeho. Ale my už se blížíme ke konci, slíbil jsem vám, že se ještě koukneme tady na tu poslední, nebo na tu spíš první kolonku, a to je vlastně ten váš kanál. Takže tady vidíte normálně název vašeho kanálu, tady máte zase správce videí, ten seznam všech vašich nahraných videí, kde je můžete různě spravovat. Tady máte vaši aktivitu, nebo spíš nahrané videa, a pouze nahraná videa, tady jsou, jo, tady je veškerá aktivita, to máte prostě, co se vám líbí, co jste si dali do oblíbených, nebo co se vám nelíbí, co jste sdíleli a tak dále. A tady je ještě vlastně takový odkaz jako na zobrazení kanálu, takže jste normálně na vašem kanálu, kde taky všechno můžete spravovat, můžete tady vlastně ten popis vašeho kanálu, když kliknete na tlačítko upravit, nebo ty seznamy videí, vaše doporučené kanály a tak dále. Jednou bych si s tím fakt měl pohrát, protože je to super, ty různé funkce. A když kliknete tady na nastavení kanálu, tak tady máte opět avatar, to vypadá skoro, no možná, že úplně stejně jako u předchozího YouTube, normálně avatar, odebrat nebo přidat pozadí, posuvné, neposuvné, odebrat, přidat, neopakovat, vyberte barvu a tak dále, informace, název kanálu, popis kanálu, tagy, vlastně takový klíčový slova, když se zadá tady do toho vyhledávače, tak aby vás to našlo nějakým způsobem, a karty. To už vlastně zobrazuje, nebo si nastavujete ten váš vzhled vlastně toho kanálu, jakože tady tu vnitřní část, v podstatě jak to bude vypadat, jestli když najede nějaký uživatel na ten váš kanál, tak jestli jestli se mu to hned zobrazí na vybraných nebo doporučených nebo na všech nahraných videí a tak dále. Takže já si myslím, že by to bylo tak všechno, jinak tady ještě vlastně takový uživatelský panel, kde máte zase oblíbená videa, přehrát později a tak dále. Můj kanál, správce videí, to už tady všude někde je, takže nemusíte ani rozklikávat, jenom pokud byste chtěli nějak rychle najet do nastavení schránky nebo přepnout účet anebo se odhlásit. Takže to by tak bylo, můžete ještě očekávat různé tutoriály a dávejte mi prosím odběr na tento kanál, na Ruzifis Second, kde budu dělat tyto tutoriály a různé návody a tipy a triky na hry. Takže děkuji za zhlédnutí, za tuto vyčerpávající, nebo za tento vyčerpávající takový tutoriál nebo souhrn informací ohledně nového YouTube. A já se s váma teda budu těšit u dalšího videa. A děkuji teda za všechny odběry a dávejte mě odběry tady na ten druhý kanál. Takže děkuji a budu se těšit u dalšího videa. Čau.